Dámy a pánové, já vás vítám u nového videa ze serveru minute.cz. No a přece jenom musím říct, dneska na začátek novinku, možná jste <laughs> už to mohli slyšet, mám nový, nový mikrofon, konečně, konečně mám nový mikrofon a je to Samsung C03U a co jsem to zkoušel, tak e, myslím si, že na to, co jsem měl předtím, je to úplná pecka. E, úplně jsem z toho unešený, myslím si, že e, můj zvuk je konečně dost, e, dost kvalitní na to, aby se to dalo poslouchat. <laughs> Neříkám, že se to nedalo poslouchat předtím, ale. Teď si myslím, že s tím jsem fakt spokojený a mm, fakt vecká, Já to nebudu rozebírat, jsem s toho unešený a doufám, že vám se to bude líbit. Takže uh, chci, chci slyšet uh, nebo chci vidět v komentářích vaše názory. Samozřejmě nemůžu říct, chci vidět v komentářích, že se vám to líbí, ale chci prostě. Uh, vidět názory na to, co si myslí to o mém zvuku, který teďka slyšíte. E, jsem si samozřejmě vědom toho, že to ještě není vychytaný, jež z hybrid, hybrid jump, teda hybrid sprint. Samozřejmě jsem si vědom, že to není vychytaný, ale mm, to se budu nějak postupem času teďka nahrávání to snažit úplně vychytat, co nejlíp, aby to, aby jste prostě měli co největší zvukový požitek nebo audio požitek z toho a no, Každopádně teďka už by to mělo být fakt pecka. No, dneska to je fakt úplně random díl, nemám nic připraveného. Tohle modýho si nevšímejte. Jinak vidíte, že jsem trošku začal, pokročil jsem s baráčkem. No a co dneska budeme tak kutit a dělat. E, e, nevím. Ne fakt je to úplně random. Říkal jsem si, tak co udělám jednou takovej, nechci říct odpočínkový díl jsem, sice to bude asi dneska kratší, ale udělám prostě jaký random, random díl, takový z ně, nějaký. Uh, něco tady. Uh, dělám takový to, co uh, si myslím, že je vhodný udělat a uh, co tak nějak potřebu tady prostě udělat. Uh, Já už to dělám dobře. Takže něco tady uh, po, <laughs> A, a nevím, a nevím. A co vám tak budu vyprávět, no. Je to výborný, je to výborný s tím krákem, fakt úplně unešený, ale o tom vám samozřejmě už povídat nebudu. Uh, budu vám povídat, co se mi stalo Což je. Dobrý. Dobré, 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 já už jsem se ale proč mě padá víc. Což je? Jo, aha, dobré, dobré. já jsem tady vlastně pokládal pár těch bloků, eh, jak si eh, dvakrát na, dvě na sebe, jakoby ty stone slaby. Než jsem si samozřejmě uvědomil, že bude jednodušší to pokládat jenom prostě do horní části a tím ušetřím slaby. <laughs> Takže asi tak, tak to tady bylo, když jsem to tady stavil. Nicméně, tohle to tady nějak takhle nahradíme tím, co to bylo, chlapé, nahradíme tím kvarcem a to minule, to se vám fakt chci hrozně omlu omluvit, ale to nevím, nevím, co to bylo. Při točení videa jsem si to vůbec neuvědomil, ale normálně tolik takto jsem v díle snad, v uh, ta, prostě jak v díle, to jsem v životě neřekl, takže za to se vám samozřejmě omlouvám, protože když jsem to sám slyšel a jako já, já si procházím samozřejmě videa, když je natočím, než to renderu, ale to bylo fakt hrozný, no nicméně doufám, že... Takhle to video mělo celkem ohlas, líbilo se, tak snad jste to tak nějak přežili. Takže já doufám, že jste z toho neměli nějakou psychickou újnu, ale, ale, ale fakt se vám hrozně omlouvám za toto. Takže to bylo, tady jsme dodělali trošku ty, tyhle blbosti. No a je, jestli já mám tmavý dřevo, což by nebylo špatné, ale já ho mít nebudu, a to bude horší, otevři se, nemám, nemám nemám, nemám a nemám. <laughs> Samozřejmě nebudu začínat e, se slovem nemám dneska, to, to určitě ne, ale na to prdím, nebudu, nebudu tady jak e, blbec teďka e, tady to, tady teďka boumílovat stromy, ještě navíc mě pěkně štve, že ten boumíl má teďka to, e, že nejmín dvakrát, maximálně třikrát musíte nějakou tu věc naboumílovat, že to pěkně naprt. No, Hele, já tady běhám jak postřelné něco, takže já si jdu, si jdu pro hlínu. To bude užitečnější, nebo možná pro trávu, užijeme. ale víte co, vezmeme si trošku hlíny, vezmeme si trošku trávy. <laughs> Není to žádný smysl, je to normální trávička zelená, <laughs> ale... Ale víte jaká, prostě tato grassblock. <laughs> Ale co to je nějaký pokles FPS, co? Nevadí, to pořešíme. To jedna pětka to i dělá. Hele, hele, kostě. Chcem, po ty kluku jeden. Hej, kde Co to má být jako? Nějaký uh, lak takový. Hm, koukám, že to je teda výborný. Nějaký teďka zalagovaný server takový. No, snad to přežijem ten díl, jak jsem říkal. Nebude to zase extra dlouhý nic. Takže, co jsem to chtěl udělat tady, ne? Tady jsem to chtěl nějako zaházet do té roviny, do, do které to chci zaházet. <laughs> to dává rozum, takže to už jsme přeci v jednom díle dělali. Jinak, samozřejmě jsem si vědom toho, <laughs> že myš je určitě slyšet. Takže myš je ještě slyšet, není to možná tak hrozný, ale to taky pořeším. Já si určitě koupím nějakou myš ještě lepší, nějakou herní, takže by to mělo být lepší. Nicméně by to snad mělo být aspoň trošku lepší, takže já nevím, tak to snad přežijete, ne? Já doufám, že jo. A co se tady tak stalo? Co se tady dělo, tyjo, za kamerou? No a jak jsme to všimnout, nedělo se tady prakticky nic. Já jsem fakt neměl čas za prvý točit a za druhý díl na Majinui nebyl tak dlouho i z toho důvodu, že jsem fakt čekal na tenhle ten nový mikrák. Takže proto nebyly videa. Ale Fakt jsem neměl ani čas, takže proto nebyl, nebylo video a jak vidíte od minulého točení jsem tady prakticky nic neudělal. Jo, jinak jsem to tady krásně, krásně vyfejloval. Takhle jsem si šel do nedru, šel jsem do nedru a říkám si, jdu si potěžit za kameru ještě nedr oréčka, protože je to můj takový hlavní stavební matroš, jo. A co se nestalo, <laughs> co se nestalo, e, prostě dusy. Uh, samozřejmě už jsem dal na vaše rady <laughs> a vzal jsem si nedr, nedr perly, uh, nadává se tomu tak, no prostě uh, blbost, <laughs> ne nedr, ale ender perly a prostě tak jsem si to tam tak proházoval, že jo, samozřejmě s velkým důrazem na to, abych neskončil někde v lávě, No a nakonec teda, už to prozradím, skončilo to v lávě, ale ne tak, že bych hodil Ender Perlu, ale prostě šel jsem, hledal si nějakou novou oblast v nedru a prostě najednou tak jdu a kopnu, že jo, vyteče láva, to by nebylo nic obvyklého. vytekla teda jakože ze stropu nebo z vrchu a, a, najednou prostě jsem si toho samozřejmě všimnul, si říkám, uteču, ne, a teď jsem si prostě najednou, jsem útek kousek a Najednou prostě jsem byl v inventáři a teď koukám prostě, že je úplně červená obrazovka, tak si říkám, do prčí jsem v lávě. A tak jsem najednou začal zdrhat, no a Stal se dojemný příběh, umřel jsem. A dojemnější byl ještě v tom, že jsem u sebe měl svoje dva nejlepší krumpáči, no, takže bylo, bylo to fakt dojemný a výborný. A ztratil jsem tam ještě nově enchantovaný brnko, sice bylo ironový, ale i tak mě to dost mrzí, protože to se mi docela povedly, ty enchanty, a docela mě to teda naštvalo. ale tak, přežil jsem to. Trošku jsem si to tady upravil, vidíte, Matesova mačeta, nový meč mám. Knockback 2, sharpness 4 a Looting 2, docela peckový. Krumpláč se mě hned kapuje, celkem slušný. bohužel nemám teda Silk Touch ještě, ale to nějak pořešíme. No a dva trapní Unbreaking trojky, bože. No a udělal jsem si rovnou Diabrenko, abych byl silnější. Nahoře Protection 4 jako Aqua Infinity se docela hodí. Pak brinko Projekta Protection, tak celkem deto, to, že jo. Tady Fire Protection, to celá to jde, tak co bych tomu řekl, to brnko celkem jde, jako nemůžu se stěžovat, aspoň něco, že tam je, že jo, ale mohl by to být lepší, to jistě, že všichni víme, ale tak nestěžuju si, rozhodně zaprvé je to diabrnko a aspoň trošku nás ochrání. Hele, jo, pecká, takže tohle by bylo, toto to by bylo srovnaná, no, a, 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 no, já si tady ještě něco najdu tady, hele. Uh, jsme na serveru sami, takže jo, ještě se vychrupem <laughs> nebo prostě vyspíme se a to by bylo asi tak nějak no, díl asi tak v půlce kdybych to tak shrnul, dneska to je fakt random nemám nic připravený, jak jsem říkal, že jo tak jsem prostě nestíhal nic dělat a... a tak <laughs> takže, v tom je minuj vy furt píšete, jo, natoč minuj minuj minuj, jenomže uh, nevím jako já jsem se vědom toho, že uh, jako dost lidí, třeba mý, mý, mý fanoušci, že prostě jsou tam lidi, kteří samozřejmě točí. Ale, hele, Homeset, ještě není ani přeložený, nevadí. Uh, jsou tam samozřejmě fanoušci, který točí. Uh, samozřejmě ne asi třeba tak aktivní, jak já, ale ty to možná chápou, ale tak... Uh, tři čtvrtě, více jak tři čtvrtě mých fanoušků prostě netočí videa a neví, jaký to je. Když jste na Nui, tak nebo hrajete single, tak ono to je o tom, že vy prostě musíte si připravit věci na ten díl. Když já tady chci něco dělat, tak si musím připravit mrtě surovin a já jsem si to ještě stížil tím, že jak jsem říkal, tak budu používat kvarc a redstone bloky. Takže kvarc není zase takový problém, ale ty redstone bloky, no to už je docela pecička, takže nahrabat tolik redstoneu, ale ne to, ne se to nesnáším. To už je trošku jakože hardcore sehnat do redstoneu na to, protože já udělám tady pár bloků nebo skoro nic, kdybych to tak řekl a prostě redstone bloky jsou pryč, takže to je pěkně na prd. <laughs> Ale tak já jsem si to sám vybral, že jo. Hele, proč se pokládáš takhle blbě někdy? O ty vůbec nepřemýšlíš, pojď Tak jdem se vycraftit další. Aa. Uh, a, a. Tu myslím, že to tady je docela prokouklo, už to je taky lepší, s těma bíléma, slabama, už se mi to líbí víc. <laughs> a, a, a tam mám bloky, takže vycraftíme to tady a, a raz, dva, tři, čtyři, tak dobře, čtyři no, chtěl jsem udělat tři, dobře, dobře minecrafte. Tak 24 to by mělo stačit a, a tak, <laughs> takže tenhle ten díl, neberte to nijak, že to chci odfláknout, to rozhodně ne, ale zkrátka prostě jak jsem neměl ten čas, tak to je takový fakt random něco. Dodělávám věci, které tady prostě potřebuju dodělat a myslím si, že ten díl prostě nějaký ten účel splní. Takže nemyslím si, že to je nějaký odfláknutí. Já rozhodně nejsem typ, který odflakuje videa. Já se fakt snažím to dělat co nejlepší. Ale víte co? Víte co? S těma schodama mi poraďte, co sem dát. Protože v tom bílém dřevu se to lehce ztrácí, ale to bílé dřevo bych tady fakt nechal. Tak to, ono, No no, prostě uvidíme, uvidíme, já to tady nějak pořeším, to mi rozhodně řekněte, protože jak jsem říkal, já dávám na vaše názory a komentáře, už mě tady někdo napsal i s tím modrým, co bych na to řekl, není to hrozný, není to hrozný, to ne, ale uvidíme jak to sladit, protože zase tyhle dvě modrá a červená jakože barvy k sobě takhle dva, dva jakoby takový specifický odstíny, červený a modrý k sobě jdou, ale tohle jsou takový dva kontrastní až takový moc, tak uh, to uvidíme, uvidíme. Nicméně, toto odkopu, tohle už tady fakt nechci mít, to jsem tady měl jenom tak na chviličku, akorát nechci rozbít tady některé věci, které bych teda nerad rozbil. <laughs> a, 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 a dobré. To jinak doufám, že ho teďka to nahrává. To bych byl pěkně naštvaný, když tím mikrákem nenahrával. Ale uh, Takhle, ten zvuk je tak jako tak, uh, myslím si, že o hodně čistší, i když to možná nemá až tak úplně ještě vychytaný. To vychytám opravdu, jak jsem říkal, snad co nejlíp, ale ve sluchátkách ve sluchátkách to je hrozně znát. Takže ve sluchátkách si budete moc užít teď už prostě takový přirozenější zvuk. Tam to byl takový ozvěnovej víc, takový fakt uh, naprtno. <laughs> uh, ještě co bychom tak co bychom mohli dělat? Fakt říkám, zapnu jsem a snažím se tak e, smysluplně mluvit, ale jinak fakt nic připraveného extra nemám. Takže toto, toto bychom mohli zbourat. Připravíme si prostě takové věci, abych e, já tady za kamerou neměl takové práce, a, nebo do, do příštího dílu prostě něco si připravíme do nějakého dílu a něco já za kamerou, abych tady pod, pojďte sem, kluci, pojď sem. Takže, hele, Tady. tady, si to můžeme taky zaházet, protože to mě pěkně štve. A teď koukám. Jo, jasám, takže tady, tady, mě to kouká docela. Ne, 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 do... A to jsem nechtěl. Tebe utrácet samozřejmě nebudu. E, budu utrácet tady ty šediváky. Takže, <laughs> šediváci, bože, co mě to napadá. Tady mě kouká, což bylo? Hl? What's Whatsapp? No, nic nevadí, nic tady takový když to je divný zvuk, jak možná ještě jak to je takový jak říkám, že se to rollbackuje, tak ten zvuk to, to je divný, jak to chodí po té trávě. No nevadí, to nebudu řešit, ale je to, je to divný prostě. <laughs> tak, tohle zaházíme jinak. Vidíte, to jsem chtěl říct, že tady mám přímo strop tyho skladu, takže to vyšlo akorát tak těsně, dost těsně. A no tak, já zase nemám bloky. Nevadí, to se podá, to se podá. Takže tady to zarovnáme tak, aby to bylo aspoň trošku hezčí už. Aspoň tři řady takto. Myslím, že jakože takhle tři řady. Tak to by vít mohlo. A to doufám, že neuslyšíte tolik tu myš, ale tak z toho se snad nezblázníte, ne? No, snad ne. Ne, prostě já vám rozkazuju, ne, nezblázníte se. Ne, samozřejmě rozkazovat vám nemůžu, ale já doufám, že jste tolerantní v tomto smyslu <laughs> a že vám to vadit tolik nebude a myslím si, že když jsem to zkoušel, to nebylo tak strašný, takže snad je to ve všech ohledech lepší a do budoucna to bude jen a jen lepší samozřejmě. Aspoň v mém uh, tak nějak přání, nebo moje přání je, aby to bylo lepší a lepší. A samozřejmě snažím se o toto plnit. No, já jsem tady teď, teď se něco napadlo. A <laughs> zase už, už, nevím, ty, o čem jsem chtěl mluvit, sakra. Bože, to něco vypadává. No, takže co to tady ještě tak vyvedeme než ukončím tenhle ten díl zbořím toto, protože jsem se to tady sice připravoval ale je to tady úplně zbytečně, protože hej, nerollbacku, kámo neblbní, to nemáme zapotřebí ani jeden hej, tohle nesnáším, když se to bugne prostě v jednom místě no jo, prostě to místo je rozbitý hnedka a tak jdeme na druhou stranu, tady to třeba bude lepší Počkáme, nebudeme, nebudeme tak spěchat na ten internet, nebudeme v klidu, počkáme až ty kostky to se ukážou, počkáme na ně, my máme času dost, tak. Jinak tyjo, co bych ještě tak řekl, hrozně vám musím poděkovat za Scribblenauts, to, to má ohlas, eh, na to, že to je prostě Scribblenauts a ne Minuj, tak to má ohlas jako druhá prostě nejlepší série musím říct. A s tou mám fakt hroznou radost, protože ta hra mě osobně baví a nerad bych s ní skončil. A jsem rád, že vám se to teda taky líbí. A hej, vystřel. Yes, aspoň, že mám ten knockback, teď jsem si to ani neuvědomil. Tak kno... Kn <laughs> Bože, knockback. Je hrozná, uh, ne hrozná, ale dobrá věc. Ale víte co, ty ho zrovna akorát u konce dílu. Slovo <laughs> mám radost, že aspoň u konce dílu. Vidíte, jak se to rollbackuje z toho radost teda nemám, no ale... Uh, bože, co... <coughs> co to je za místo blbý? No, nevadí, nevadí, nevadí. Snad, jo, kostky. Padá z toho kostka? Jo, dobrý, teď. On to se taky chvilkují, nevím. Mě přímo dneska třeba internet jde dobře, ale on to je dost počasí, ono nevím, jak třeba u vás, <laughs> nebo prostě, teď, teď, to je jakoby směřenová návěta, spíš kdybych to řekl tak jako u tebe, nebo prostě zkrátka, když to řeknu všeobecně u vás, jaký je počasí, ale u nás teda, nebo prostě u mě, fouká neskutečně, prostě hrozně fouká. Takže takový počasí pěkně na prd zima jak blázen, i když já bych teda měl být zvyklý, jakož to sportovec, zimní sport. Ale fakt musím říct, že zima je strašná. A na to, že je teda jaro, to je teda fakt děs běs, no. A tak snad se to zlepší a přijde to jaro. uvidíme, uvidíme. A zatím to tak nevypadá a to, to, mě pěkně štve. Vytáč mě to. Vidíte, koukejte. Bože, no, jdu, jdu, o to, jdu o to, nebo ještě, ještě mě to naštve a, <laughs> a, to jich fakt nechtěl. No, hele, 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 díl bude v konce. Berte to tak, že to je fakt random, že musíte prostě být trošku tolerantní, že jo, když, já nežiju jenom točením, ještě mám e, prostě reálný život, reálný sport a takovéhle věci, takže musíte brát v potaz to, že já nesedím jenom u počítače já nekopu tady, což si myslím, že ani není dobrý prostě furt u počítače. I když já jsem teda typ, grafika, tak, takže u toho počítače strávím dost, ale prostě snažím se to tak nějak kombinovat, aby to nebylo tak hrozný. No, <laughs> díle v konce, díle v konce. Já doufám, že tyjo, ten zvuk byl snad dobrý, snad dobrý, což po ukončení natáčení teda uvidím. No ale doufám, že jste to nějak přetrpěli, přežili, že budete teda tolerantní s tím dílem a příště už slibuju, teď jsou prázdniny, takže užijte si je a slibuju, že v prázdninách si to nějak užijem a doufám, že co nejvíc lidí to dokoukalo teďka na protože jsem nezapomněl změnit ještě poslední věc, i když možná informačku ještě udělám, že prostě zítra, což je čtvrtek, což je datum 28.3.2013, přijďte na, laris, na livestream, není to můj, je to od gama.cz, Gamma CZ, teda <laughs> prostě je to jeden člověk, asi i můj fanoušek, který mě požádal a samozřejmě já přijdu. Je, ten, je to live stream od 13.30, je to 24-hodinový live stream, takže je to takový mm, netypická věc, není to každý den, takže si myslím, že je to v tom zajímavý a já jsem město líbí ten nápad 24-hodinový live stream a budu tam, budu tam, budu tam od 3 hodin do 5, takže tam mě můžete vidět, slyšet a, a tak. Takže já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, doufám, že jste si uh, dobře zaposlouchali, <laughs> že, se, že zvuk byl dobrý a pro dnešek je to parou všechno. Já se těším u příštího dílu, ať už Scribble notes, ať už prostě něčeho dalšího. Takže jo, pro dnešek je to všechno, já se s váma loučím a aloha, čau, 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 <laughs> čau.